Výborným prostředkem k utužení zdraví je běhání. A skvělým běžcem byl odjak živa zajíc. Pracovat se mu moc nechtělo a zajíc tenkrát samozřejmě kamarádil se svým velikánským kamarádem psem. Tehdy nosil zajíc dlouhý a chlupatý ocas. Jak už jsem říkal, pracovat to se mu moc nechtělo, ale kde mohl ukrást něco dobrého k snědku, tam to taky ukradl. Jednou ležel zajíc v cizím zelí, packy za hlavou, křoupal nakradenou kukuřici a mrkev, když v tom se za ním ozval psí štěkot. Zajíc lekl, překulil se na všechny čtyři, utíkal, dupal, funěl, jak měl nacpané to břicho, doběhl do svého pelíšku, ale ten dlouhý chlupatý ocas mu zůstal venku. Rav chňap, udělal pes, a ten dlouhý ocas mu ukousl. Zajíc seděl smutně ve svém pelíšku a žalostně, přesmutně si zpíval tuto písničku. Zajíček své jamce sedí sám, u božáčku, co je ti, že nemůžeš skákat ti, chutě skoč a vyskoč. Hurá! Zakřičel zajíc. Vždyť to je vlastně dobře, že já už nemám ten dlouhý chlupatý ocas. Aspoň mě ten hloupý pes nemá příště za co chytit. A od těch dob nosí zajíc krátký malinký ocásek, kterému myslivci odborně říkají pírko. Přestal s tím psem kamarádit. No a my si teď o takovém nejrychlejším závodníkovi, nejrychlejším běžci na světě, zajíci Pepovi z Bochoře, zaspíváme další písničku. Čím zelí, konala se relí, na startu se závodníci mnoha zemí sjeli. Z Peru, z Číny, z Argentíny, ze Sahary, od moře, i nejslavný reprezentant zajíc Pepa z Bochoře. První cenu dodal autosalon Škoda, za fitinou favorita hnali se jak voda. Z Peru, z Číny, z Argentíny, ze Sahary, od moře, i nejslavný reprezentant zajíc Pepa z Bochoře. Pepa ušatý, ten je vždycky fit. Pepa ušatý je náš favorit. Ohoho, je náš favorit. Ohoho, je náš favorit. Cílem byla řepa, vyhrál zajíc Pepa. Upřímně mu na stupínku každý packou cepal. Z Peru, z Číny, z Argentíny, ze Sahary, od moře, i nejslavný reprezentant zajíc Pepa z Bochoře. Favorit mu sluší, vadí mu však uši, tak se všichni rozesmáli, věř se na mou duši. Z Peru, z Číny, z Argentíny, ze Sahary, od moře, i nejslavný reprezentant zajíc Pepa z Bochoře. Pepa ušatý, ten je vždycky fit. Pepa ušatý je náš favorit. Oh, je náš favorit. Je náš favorit. Pepa ušatý, ten je vždycky fit. Pepa ušatý je náš favorit. Oh, je náš favorit. Oh, je náš favorit.